Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tady začínáme na mý krásný ploše. No je to z toho důvodu, že dneska to prostě bude něco jiného, bude to sice Terraincraft, ale bude to vlastně to, že dneska budu hodnotit mapy, které si stáhnu, kdo někdo prostě si vydal mapu z Terraincraftu a já budu hodnotit, jak jsou dobrý nebo jak jsou špatný. No a tímhle bych chtěl vybídnout i vás vlastně, abyste tady dolů do komentářů třeba poslali odkaz, že dáte na nějaký stránky mapu svojí a já to potom zhodnotím v dalším videu a samozřejmě tam k tomu napište i mody, který máte. No takže, co tady máme? Máme tady nějaký neaktivní mapa vlaku. Dobře, to si asi stávat nebudu. Ty vogu, já bych mohl zhodnotit i čtyřkovou mapu. To bych mohl. Tak zhodnotím čtyřkovou mapu. A ještě mi tady zaujala jedna mapa. Vypadá velice zajímavě. Terraincraft Česká republika. Tak jo, takže máme tady sice jenom dvě mapy, ale myslím, že to bude bohatě do dnešního videa stačit, protože já to chci kompletně všechno projít. Proto samozřejmě nebudu potřebovat, aby mě tady naposílilo 10 lidí mapy. No ale bylo by to navíc videí samozřejmě. Tak už jsme přímo ve hře. No a máme tady ty všechny mapy, by tady měly být. Mapa Lohr a Terraincraft ČD. Tak začneme tou Terraincraft ČD. Ty krásu, to je kolejí. Já jsem zmatený, jestli tady má být budova nebo ne. A ta mapa asi bude obrovská. Což je ten problém. Tady máme dráty, normálka, ale akorát že. Za prvý, já bych tady tohle vůbec do toho nástupiště nedával. A tady tohle bych dal na druhou stranu všude. Protože takhle to přece není v realitě. Tady to vypadá, že se dokonce snažil i s nějakým terénem, ale vážně tady by to mělo být na druhé straně. Tady to je docela v pohodě. No a já si tady rovnou změním výhybku, protože tady ta trať vypadá víc promakaně. Tak a my zabočujeme, je tady desítka, no tak na to ti kašlu. Já mám tady vlastně, no ten semafor by vypadal jinak, to mám já ten skin. Tak tady máme nějaký terén, to je klasika, stromy, to mě nějak neuráží. Tak tady máme mostík, tak ten zhodnotím, no ten je pěkný, ale jenom, no asi v té verzi, musím zase brát to, že v té verzi asi tam ty jiný koleje ještě nebyly, no. Vážně si vypadá, že on tady dělal i trošičku nějaký stromečky, no tady každopádně to jakoby jede jen tak takhle. No, takže tady pojedeme hezky 120, tady nevím, proč jsou tady tyhle ty na těch kolejích. A ta mapa vypadá, že je docela velká, tady máme jen tak 3 stromečky. Hele, my jsme se dokonce dostali do té hlavní části z té fotky. Ty jako to jsem ani neplánoval. Tak jo, začneme pomalinku brzdit a zhodnotím nějak podní stanici, těch návěstí je tady nějak moc. Nemá to interiér. Má to tady, jo, on tady neměl žádný mody k tomu. Tady jsou prostě sedačky, no interiér s tím si moc nevyhrál, týpeček. No jak bych zhodnotil tu stanici? Jako není to tak špatný, to nástupiště OK. Ta střecha, nevím co to jako proč. Aha. Zbytečně moc velká. Tady to bych zničil prostě a normálně bych tam dal místo toho, dal bych to takhle na rovinu, myslím, že by to vypadalo líp. No a když se to tak vezmu, tak tohle je takových 5 bodů z 10. A typu, že ta mapa bude vypadat všude stejně, ale já ji nemám, jak ji nemám objevenou, tak prostě tady to bude hodně složitý. Nemá tady udělaný žádný terén, to trávu a stromy by tady měl. A ono tady nic prostě není, to je strašně nudný. Nemáme přejezdy. Takže, co bych tomu řekl? Jenom nástupiště, furt z toho stejného bloku. Ne, co bych tomu řekl, prostě je to prázdný strašně. Je to strašně prázdný. Dobrý, já bych viděl, že půjdeme na jinou část mapy. A tady to je pěkný. Kdyby takhle to měl furt vyhraný, tady s tím terénem a s tím mostem, tak to je fakt, tohle se mi třeba na tom líbí, to je pěkný. Tady máme nějaký odstavný nástupiště, ale tady to je fakt vždycky hodně divný, jak se to tam vždycky takhle rozvětví. Ježdamane! Já to vidím na té minimapě, co se tam rýsuje. Kolik tam toho je? Těch kolejí tam to neto nadám. Myslíš vážně? Kolik tam je těch kolejí? Teď to je... To je týpek, to reálně musel udělat na schvál, protože tohle není normální. To furt pokračuje a ještě se tady trenér dá vlaku. No a takhle to vypadá, když naskládáte v Terraincraftu moc kolejí. No co to je tam? No tak tohle je, kámo, no to je strašný. Vidíte to, co já? No tak tady tohle je normálně na trest smrti. Proč? Proč to má ty dva středové vagóny?
A vůbec tak i kdyby to tady mělo taky další ten motor tady, tak proč to tam má dva ty vagóny, no to je strašné. No jako já nevím, tyhle mapy bych dal tak 4 body z 10 a to jsem milej, jako to je tak na 3 na 2. No takže dávám tomu 4 body z 10 za snahu, ale jinak je to fakt bída. A já bych se teď přesunul na jinou mapu, tak ukaž tyčko, jak to vypadá, no tady to bude asi lepší. Jo, aha, on tady dal spawn point pomocí židle, aha, no, židle co mám. A jsme v Lohru, no, takže hned se samozřejmě na to chci kouknout, takže jeho klasický nástupiště. Má to být fiktivní mapa, nemá to být nic reálního, na to musím myslet, no, ty krása, hezky, hezky, hezky. Hele, vidíme, je tady terén udělaný, dokonce tady udělal i nějak jinou trávu, to je docela good, takže za prvý. Prostě je terén, no, prostě jsou tady naházený stromy a tady vede cestička do vesničky Lohr, nebo města asi, ty, nemožná, nevím. Za prvý, co bych mu vytkl, to, no vytkl bych mu to, že prostě tady je jen tak tráva v nádraží a já jako, co to je? Já to rovnou napravím. Ne, tak to jsem nechtěl. Tak, takhle, aby byl všude štěr, má tam být všude, tady všude po těch kolejích i pod těma kolejima má být štěr. Tady je to třeba moc prázdný, tak tady bych dal třeba nějakou trávu nebo něco. Jako celkově vidět, že tam, tady, že tam je ten terén. Jako tady třeba napravo je to v pohodě, jo. Sice bych si mohl udělat vlastní stromy, ale to myslím, že už je takový moc velký extrém. Já mám takový pocit, že možná mi tady vážně něco chybí. Protože tady asi vážně měly být baráky. A možná taky ne, těžko říct, ale podle mě jo. Tady máme vlastní stromy, které jsou obrovské. Přijde mi, že jsou takový až moc kostičkový, jakože to je moc obdelník, no. Jinak tady to je pěkný. Zase štěrk pod kolejema nejsou, ale jako docela pohodě. Ten terén jako se furt opakuje, vlastně to není nějak jiný, že vlastně furt stejný. Nějaký elektrický sloupy, ale já myslím, že už on na tom ani možná nepracuje na té mapě. He, dokonce tady máme, jsme měli i nějaký kámen, no to je pěkné. Tak a my se teď dostáváme do nějaký jiný stanice, kde dokonce si udělal už vlastní. No a tak tady tohle je konečně, můžu shodnotit jeho baráky. Tady zase je zajímavá stanice, to je prostě zlá a zajímavý. Tím tvarem a vším, no ale samozřejmě. Ty barvy jsou se strašně k sobě nehodí. Prostě namíchaný do sebe, ani jedna barva se k sobě nehodí. Tady máme parkoviště, nemá tady módy na silnice a tady to dokonce i někam dál vede. Nevede. No, tady máme baráček, okej. Okay. Už tam dělal interiér, dal jsem nějaký pece, což cením, ale přijde mi to takový spíš moc starý, no. Že je to moc starý, ty baráky celkově, že by to mohlo mít něco modernějšího. Ale ty baráky jsou jinak pěkný. Jo, tady jak udělal ty schody, ty střechy se fakt povedly. Baráky jsou pěkný, ale mám pocit, že se to sem prostě nehodí. Jo, tady vidíme moderní stanici a tady jsou takhle starý baráky. Tady máme, to je hodně divný barák, no nevím, to je takový, aham, aham. A zase, no tak ta podlaha je k tomu strašná. Co tady máme? Jak vidím, tak stát vyplatil velkou lhůtu, aby tady mohl udělat diamantový kříž, tak to je dobrý. Oh, to je asi jako okno, nebo nevím, ale je to zajímavý. Tady už je něco modernějšího, nevím, proč to má furt na těch střechách, proč to má na té střeše strom. Jež doma, to je něco divný, to je divný. Kdyby to bylo jenom takhle, jak to tady začalo, tak je to v pohodě. Ale tady jsme, tady to je v pohodě. A tady jsme se dostali někam totálně do nějaký dimenze jiný, no, tady to je takový divný to bylo, no, ale jinak je to v pohodě. Já jenom bych vyměnil tu stanici, a pozor, tady máme dokonce i podchod. Je, to bych aspoň využil toho a dal bych tady ten podchod, že by to takhle vylezlo z něj, to bych tomu dal dobrý hodnocení, jako že bych to tady prokopal a tady by to třeba šlo takhle nahoru, no. No a takhle by to tady vylezlo, no, tak jsem to krásně zničil. No, tady to je pěkný, to prostě, sice to furt říkám, je to moc starý na to asi, ale je pravda, že oni ty některý německý venkovy to takhle mají. Jo, přímo takový ty starý, tady ty stodoly a tady ty věci, tak to vím, že to tak mají, ale asi ne tak přehnaný. Dobrý, jdeme do další stanice. Tady máme malou zahrádku, asi tulipány tady máme. Tady máme fontánu, to je ok, to nevím, jak bych to jinak by to mohl jinak udělat. To je prostě ok fontána. Tady máme zase klasickou starou budovu, německou. No tady nástupiště, no jo, to jsem tam taky zapomněl tomu vytknout. Prostě tady to je divný, za prvý.
Jak má ten člověk odsaď třeba přejít sem? Nejenom, že to je strašně nereální, hlavně i tady ta střížka je taková divná. Jak střecha od baráku, kdyby tam byla hozená nějaká Lidl. A je to prostě moc malinký to nástupiště. Já bych to rozšířil o ty 3 bloky. A tady ta střecha se mi prostě nelíbí. Houby, jako vážně. Tak to je, proč? Sorry, tohle není cesta, teď tohle je prostě houby. Furt mě to evokuje houby, ale chápu, že to má být asi došlapaná jako stopy v hlíně. No, tady nám to zase vede normálně silnici do vesničky, takže nic speciálního. No, ale tady ty stanici. Má to tu střechu, bych dal tak asi 7 z 10. No, tady ty nástupiště to celý pokazily. OK, tady to je v pohodě. Asi bych šel už na nějakou i vedlejší trať, kterou on tady má. Tady dokonce máme i nějakou, jo, takhle plůtky. To není vyloženě špatný, to je docela v pohodě tady ty plůtky. Tady ten strom je takový to je divný, to se mi nelíbí. Moc předimenzovaný to je, moc předimenzovaný a nevypadá to vůbec jako strom. To není dobrý, to není dobrý. Ale my jsme furt neobjevili to pole třeba jeho. Aha, tady má nespamovaný baráky, no tak to je teda něco. To je asi možná nějaký kemp. Proto jsou tady se tak zopakovaný, no, to bych tak viděl. Tady dokonce nám prostě zastavuje vlak. No, tak jak to vypadá ta stanice? OK, stone, tam bych dal možná něco jiného. Protože to vypadá jak skála, ale jinak je to v pohodě asi. Tady tomu bych nic neříkal. Taková německá stanice, já bych si s tím třeba víc vyhrál, udělal bych jiný barvy. Všimně mi, že 4 to prostě říká, má strašně problém s barvama. Jo, že vám to neumí nějak nakombit, aby to vypadalo dobře. Ale teď už jako co posledně on staví, tak je to lepší, ale ty stanice furt nějak jako váznou. Tady to vypadá velice zajímavě. Tady máme nějakou rozšlení a tady máme prostě, tady nic není. Tady se nám to takhle rozšlenuje, což se mi docela, to je v pohodě. Tady máme stanici ze skla. Brky v pohodě, tady to je zvláštní, dobře, to je zajímavý. Zase moc starý na mě, moderní prostě. Fakt docela pěkná stanice, ale zase ten materiál je blbej. Jo, když má ten stone, já to schválně teď nějak upravím, třeba ten slope. Takhle si myslím, že to vypadá líp. Jako dal bych tomu asi nějakých 7 bodů z 10, byly tady takový terén tady je, byly tady takový i pěkný budovy tady byly. 7,5 bodu, za to pole 7,5 bodu. Díky tomu pole, díky těm polům, tak to bych dal 7,5 bodu z 10. Jo, je tady všude terén, ale je moc stejný. Stanice mají některé divné barvy. Vlastně nepostavil si tady i vlastní město, většinou jsou tady jenom ty vesnice. Jo, terén tady je, no není ještě rok pod kolem a jenom pod, no, jako víc, že by tam toho bylo. To já doufám, že se vám tady to video líbilo. Můžete mi samozřejmě poskládat nějaký mapy. No a tohle teda bude vše. Můžete dát like a odběr a naschledanou.